M Radio. Tohle je vaše M Radio. Vaše M Radio. Radio. A hraje nám tam ten bedíček, jsme vytažený a jsme slyšet, takže máme tady slogan pro řidiče kamionu. Jdeme na to? Jdeme na to, takže dámy a pánové, nový slogan pro firmu, která má řidiče kamionu. Nedokážeš uřídit ani vlastní manželku? Neustále doma musíš odpovídat, kde jsi večer byl? Musíš doma uklízet? Musíš doma prát? Staň se řidičem kamionu! Šlapky na E55 se tě na tohle ptát nebudou. Řidič kamionu, přijď k nám do firmy Bouračka a syn. Tak dámy a pánové, to je náš perfektní, úžasný slogan. Já věřím tomu, že tenhle se chytne. No a pojďme rovnou dál, protože teď mě čeká naše, nebo nás čeká moje oblíbená kapela. Dane, kdo to je? Hot damn it, je to Eva a Vašek a jejich neskutečná pecka. Ne, jsou to depešáci, Karel má rád depešáky. A taky Fejtlese, toho sem dotlačíme časem, určitě jo. A teď máme People Are People a Depeche Mode z roku 1984, ty vole, to by bylo 10. Mě bylo plus 6, tak čau. Jdeme na to, čau.